Jsem moc rád, že se na mě stát může spolehnout. No fakt, platím daň z příjmu, daň z přidané hodnoty, platím daň z tabáku, z alkoholu, z benzínu, z nafty. Odvádím poctivě i všechny příspěvky do těch veřejných pojištění. Dělám to denně, měsíčně, ročně, dělám to pořád. Stát se na mě fakt může spolehnout. Nedělám to rád, ale spolehnout se může. Můžu se ale já spolehnout na stát? Můžete se vy třeba spolehnout na stát? Může se někdo spolehnout na stát? Můžete se spolehnout, že až to budete potřebovat, že se stát o vás postará? No spolehněte se, že se spolehnout nemůžete. Pokud chcete do penze s melounem nebo i se dvěma, přidejte si k těm platbám, které vám stát neodpustí, i pár stovek, které si teď odpustit můžete. Přemýšlejte, chcete do důchodu s holým zadkem? Fajn, OK, tak nedělejte nic. Stát už si vás pracuje. A nebo opravdu nechcete prožít velkou část svého života s holou řití? Spořte si a spořte si. Protože když to neuděláte vy, nikdo jiný to za vás neudělá. Spořte si a staňte se melounionářem. Meloun do penze vám přeje ČSOB penzijní společnost. www.melounovapenze.cz